Kázání bratra Williama Branhama, číslo 47, nadpis Znamení sedby konečného času. Přátelé, je to přednosti dnes večer zde být v Tifton. Je to pro mě překvapení. Já jsem řekl mému dobrému příteli Wes Evans před nějakým časem, že jsem unaven, ale přijdu do Tifton a budu tam rybařit. A jestliže přijdu, chtěl bych tě potkat a možná modlitební hodinu mít a nyní jsme ve školním auditoriu. Já jsem něco málo ochraptělý, protože jsem moc dlouho mluvil, krátké kázání, jenom 6 hodin dlouho. Já vám nedělám strach, tak dlouho dnes večer nebudu mluvit. Já jsem něco málo chraptělý, přesto jsem přišel, je to předností zde přijít, milého kazatele zde potkat a to, ten dobrý úvod dostat. A jak ten bratr již vyjádřil, je to absolutně pravda, my k tomu můžeme říci amen, nebo ďábel obchází jako lev řvoucí v těchto posledních dnech, aby pohltil, koho pohltit může. On ví, jeho čas je krátký, on již nemá mnoho času, proto to musí nyní činit. Já miluji, jako toto auditorium stavěné je, děkuji také vedení školy a předsedajícímu, že to můžeme mít také vám za tu spolupráci a kdokoliv tam tu rohošku položil s tím přivítáním na tom, já míním, že to byl ten Willy, který to učinil, já si toho vážím, mnoho lidí. Jestliže pán chce, chtěl bych jednou se vrátit, abych počet shromáždění měl s tímto milým kazatelem a jinými, že bychom některé večery zde byli, dobře oznámili a ty sbory všichni spolupracovali. Potřebujeme jeden druhého, než kdy předtím v dějinách lidstva. Jednoduše, pravě věřící, my potřebujeme jeden druhého. Je to vždy požehnání, kamkoliv jdete a boží lid potkáváte. Já zde také vidím mladistvé, ten hoch, děvče, dámhle, já jsem je pozoroval, také ty děti zde, já to mám rád, já miluji děti, je to něco s dětmi, nevinní, milí a to já miluji. Nož, já vám děkuji mnohokrát, že jste dnes večer přišli a já jsem myslel, bylo by milé, když bychom dnes večer si vzali čas a semeno rozsévali, totiž to slovo páně. A včera jsem to 6-hodinové kázání kázal na to téma originální semeno slova. My jsme to probrali od Mojžíše až do zjevení v těch 6 hodinách. Co boží program je, kdo on je a jak to mluvené slovo boží, to semeno boží jest. A Bible říká u Lukáše evangelia, že to semeno je slovo boží, kteréž ten rozsevač rozseval. To semeno musí být zavodněno, nežli ta žeň být může. Jestliže ale to semeno padne do půdy, úplně jedno, jaké semeno to je, ono podle svého způsobu splodí, tak řekl Bůh Mojžíši, každý podle svého způsobu ploď. A u Židům 6 zjišťujeme, že o dešti je tam řeč, který na zemi padá, aby ji zavodnil a potom přinesl ovoce. Také ale trní a bodláci, kteří tam jsou, skrze stejnou vodu přijdou vzhůru. Ale podle jejich ovoce je máte poznat. Ty křesťané jsou podle ovoce Ducha Svatého poznávání, oni jsou ovládáni ovocem a ovoce ducha, radost, pokoj, tichost a tak dále. V Duchu Svatém. Tyto ovoce se zjevují v životě křesťana. Nuž, my jsme včera zjistili, že ta sedba nesouladu také rozsetá jest a sice satanem, když on Evě
lež poslal. My jsme zjistili jedno slovo Boží, ne tak věřit, tak jak on řekl, všechnu nouzi, každou smrt, všecko na zemi přinesl. Ona nevěřila a něco smíchala. Se slovem nemůže být nic smícháno. To slovo je to originální semeno a Bůh je věčný a Bůh je to slovo. Na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha a to slovo byl Bůh a to slovo se stalo masem a bydlo mezi námi. Bůh a to slovo je ta stejná bytost. Přemýšlejte o tom. Já věřím, že Bůh ten svět jednoho dne soudit bude, ne skrze kongres, ne skrze kostel, nýbrž na základě jeho slova. Jestliže on by měl vzít kostel jako organizaci, který je správný, jeden s druhým nesouhlasí, protestanti a katolici a tak dále, ortodoxní, my máme jenom zmatení a nevěděli bychom, co by mělo být konáno. Ten spravedlivý soudce, Bůh sám, celý svět soudit bude a on ví, čím a skrze co nebe a země pominou, ale Boží slovo nepomine. Já čtu v Biblii, kdo něco odejme anebo k tomu přidá, jehož díl bude z knihy života vzat. Nechte jej tak, jak je. Někteří míní, že se pokoušeli to jinak udělat. Tomu nevěřím. Já míním, musí být měřidlo, podle kterého Bůh svět soudit bude. Ne kostelní organizace, existuje měřidlo jako standard, to je Boží slovo, Bůh bdí nad svým slovem. A já věřím dokonce, že Boží slovo, dokonce ty čárky ve větě správně postavené jsou. Proto věříme v toto slovo. Já věřím, to slovo je to semeno a jestliže toto semeno do správné půdy vsáto a pak zavoděné je skrze Ducha Svatého, pak to přijde vzhůru. Každé zaslíbení, které Bůh udělal, to se naplní. Jak jsem řekl, před nějakými dny v našem sboru stalo se to poslední neděli před týdnem, bylo děvče na nosítkách zanešeno dovnitř a bylo řečeno, ta rakovina je ta daleko pokročilá, ona již nemůže být přinašena, ona zemře. Skutečně bídný případ. A přinesli ji do našeho sboru. Já jsem se jí nedotkl, vůbec jsem se nedotkl. Já jsem tam šel dovnitř, viděl jsem ji na nosítkách, já jsem byl o ní starostliv a potom, když jsem mluvil, pak to mělo ten dojem, že milé děvče je a já jsem si myslel, proč by v předčasném hrobu měla být, ďábel je ten, který by chtěl vzát život. Já jsem to slovo jenom kázal a ona byla skrze to slovo uzdravena, pozdvihla se, šla domů a je dnes ještě zdravá. A nalezli, žádnou stopu nenalezli z rakoviny. Jí jsem se nedotkl, ale to slovo ona dotkla a ve slově je Boží síla a Boží duch. A ona byla uzdravená. Nuž, vy říkáte, Ježíš uzdravil nemocné. On je to slovo. A jestliže to slovo přijmete, pak to slovo přijmete, neboť on je to slovo a to slovo se stalo masem a bydlo mezi námi. My věříme, že Kristus, to slovo Boží, zjevené jest a my věříme, jeho nevěsta musí to stejné být. Ona musí to celé slovo být, to slovo musí v ní být, ona je částí těla, ona je to tělo, on je hlava. On povstal z mrtvých, na nebesa vstoupil, na pravici majestátu Božího na trůnu jest, tam v majestátu a my jsme jeho delegace. My se máme jako za mrtvé, jsme ve křtu s ním pohřbeni, s ním vstali z mrtvých a s ním do nebeských míst v Kristu Ježíši přesazení. My bychom mohli všichni jásat. My to ne až teprve budeme, my to již jsme synové Boží, my jsme nyní dcery Boží, my jsme nyní s nimi přesazení. Hlejte, Ježíš řekl,
písmo musí být splněno. Všecko ve svém čase. Jistě. Ďábel se o všecko pokusil, my jsme smícháni a my jsme divoce šli, jak to Bible říká. Adam, nežli on ke své ženě vešel, byla ona již nalezená se zlým semenem. Ona nabrala lež ďábla a pokusila se o to ze slovem smíchat. A potom přišla smrt a všechny ostatní děti měli smrt. Ta žena Jehova, kterou on z Egypta vyvedl, on ji posvětil, na cestu uvedl, ona činila to stejné. Jehova, on svou ženu vzal na cestu do zaslíbené země. Tam potkala falešného proroka jménem Balak a on řekl, my jsme všichni rovní. Tak je to dnes. Ten nepřítel chce sjednotit nevěstu se světem a říká, divíš, nejsou, přes ducha již není, kde je nyní, jednoduše od něho oddělená. Nevěsta Ježíše to stejné učinila, co Jehova nevěsta učinila a co Adama nevěsta udělala. Tak to říká Bible, v ústech dvou nebo třech svědků má být všecko potvrzeno. Tři věci, hlejte, ve tváři všech čeho toho je pravá nevěsta a pokaždé, jestliže nějaká reformace přišla, bylo tak mnoho od slova vzato, hlejte, a jestliže muž Boží povstane a on je ohnivý v duchu, probuzení přijde, co se stane? Pak vezmou ty ideje toho muže a pak udělají organizaci z toho, umřou a tak dále. Tak to vždy bylo. Tak to pokaždé bude. Hlejte, každá generace dostane svoji příležitost čerstvému slovu Božímu, vůči čerstvému slovu. U Lutra ospravedlnění, Wesley, posvěcení, letniční křest, Duchem svatým. Všichni měli svoji šanci. Hlejte, a potom následují tomuto velikému reformátoru. Ale míchají ustanovení sebou dovnitř. Jdou do té školy a převezmou toto ono, psychologie, k tomu. Tak, jak Eva do tehdy učinila. A již přijde smrt. Oni umírají duchovně. Tak to bylo vždy. Nuž, věřte tomu nebo ne, vy tak nemůžete myslet, ale dnes, jestliže pán chce, bych chtěl na to téma mluvit, to znamení sedby konečného času. Jaké znamení to bude? Znamení sedby. Nechte nás nyní hlavy sklonit a k původci slova mluvit, k tomu autorovi. Jsou to ty stíny příchodu syna již vidět, jsou vidět. Kdo má nouze a chtěl by ruku pozdvihnout, aby to tím dosvědčil, prosím, pozdvihněte vaše ruce nyní. Chtěl bych toto nebo ono od pána. Děkuji. Náš nebeský Otče, my se blížíme tvému trůnu milosti, ne tvému trůnu soudu. My nechceme soud, neboť v soudu bychom neobstáli. My jsme tak vděční, že jeden za nás nastoupil. On stál za nás. On vzal ten soud na sebe, na to, abychom my to právo k trůnu milosti měli. My se blížíme dnes večer v jeho jméně. On řekl, každé slovo musí být naplněno. On řekl, co otce ve jménu mém prosíte, to já učiním. My víme, to slovo je pravda. A my se blížíme tobě, našemu nebeskému Otci ve jménu Ježíše Krista. Dej nám odpouštějící milost z tvého trůnu milosti. My tě prosíme dnes večer. Nechť nám tvé slovo je objasněné, zjeveno a sice ta hodina, ve které žijeme, my bychom nechtěli klopítat jako někdo, kdo neví, kam jde. My jsme děti světla. To jsi řekl. My bychom měli vědět, kam jdeme. Krok po kroku ve světle putovat. My nevidíme celou cestu, my ale vidíme ten další krok. My tě prosíme, Otče,
jestliže dnes ten krok bereme, abychom ten účel Boží pro nás poznali. A já prosím, nechť každá ruka, která pozdvihnutá jest, nechť ta modlitba naplněná jest, ať za spásu, uzdravení, anebo domácí těžkosti, cokoliv to být má, anebo někdo v nouzi, buď jim blízko, buď jim milostiv, jestliže někdo je nemocný, uzdrav. Nech to slovo hluboko do jejich srdcí vpadne a oni Boží uzdravení obdrží a uzdravení budou. My ti předkládáme to slovo a nás sami a tento text na to, abychom kontext z toho vzali a že by si nám to zjevil, to, co vědět musíme. Požehnej tyto lidi, požehnej to vedení školy, neboť dnes, v těchto dnech, jestliže se říká, je to shromáždění interdenominacionální, pak již nedostaneme prostor, dveře jsou zamčeny. My tě prosíme, požehnej toho, který to rozhodl, že zde můžeme být, nechť je jim odplaceno podle slova, co jste učinili jednomu z nejmenších, kteří ve mně věří, to jste mě učinili. A ty budeš říci, co jste jednomu z nejmenšímu učinili, to jste mě učinili. Nechť z toho shromáždění pomazaní mocní kazatele výjdou, nechť kazatele a jiní, také ty sbory požehnány jsou a veliké probuzení prolomí mezi lidmi a mnozí zachráněni budou a také nemocní uzdravení budou a ty oslaven budeš. My to prosíme ve jménu Ježíše. Amen. Je to zvláštní čtení písma, jestliže jdete domů, prosím, abyste četli. Amos, kapitola 3, verš 7. Zvláštní lidské místo. Vy víte, Bůh činí věci ve zvláštním způsobu, v tajuplném způsobu své divy činí. Amos 3:7. Jistě Bůh Pán nečiní nic, leč by zjevil tajemství své služebníkům, svým prorokům. Ten text, a nebo to téma, které bych chtěl vzít, je znamení sedby konečného času. Jak jsem včera řekl, jsem tak mnoho o semeni mluvil, neboť to semeno je to slovo a všecko začíná v Genesis, ten pojem pro první knihu Mojžíšovou. Hlejte, všecko začíná tam v Genesis. My máme dnes věci, které tehdy nezačaly. A oni jsou křížením. Křížení je něco zvláštního, samo se nemůže reprodukovat, je křížené. Nemůže se znovu zase reprodukovat. Jak jsem často řekl, jestliže například vezmeme kobylu a vezmeme osla, to dá meska, ale ten neví, kdo otec a matka je. Vezměte dnes pšenici, jestliže skřížíme, pak je to větší, má větší klasy. Ten Riedersteiger o tom psal a řeklo v něm, v tom artiklu, jestliže ženy dále budou jíst z tohoto uměle kříženého potravy, pak brzy již nebudou moct dostat děti. Hlejte, vidíme to veliké on, ale kde nemůže se samo reprodukovat. Všecko, co od Boha na počátku nebylo vysloveno, je křížení, je to smíchání, hybrida. Hlejte, a všecko, co na základě slova není, nemůže nic nově zrozeného splodit. Zbor, který nedopouští skutečně věřit, co Boží slovo říká, nebyž dogmata, ustanovení a tak dále, nebiblické věci přijímá, takový zbor nemůže žádný duchem naplněné dítě splodit. Jistě, větší zbory, krásnější budovy, měkčí židle, to neznamená nic. Duchovně jsou mrtví,
a duchem naplněné děti nemohou splodit, protože sami mrtví jsou. Nuž, o tom tématu jsem 6 hodin mluvil. Dnes jdeme zpět k tomu znamení sedmi konečného času. Hlejte, všichni moudří lidé, jestliže v hlavě jasní jsou, potom se o to pokusí zjistit, co před nimi leží. My bychom chtěli vědět, jaké to další pohnutí je. Kde to jde dále? Jak to jde dále? Je to jako někdo, kdo plochou řeku překročí se, kde jsou kameni. On nemůže jednoduše běžet, on musí dát pozor, kam kráčí, musí dát pozor, kam jde, odsud, tam a tak dále. Tak je to s námi všemi. A to je ten křik v lidstvu skrze společný čas. Odkud přicházíme, kam jdeme? Jednoho večera, když posvěcený muž jim kázal a sice na místě otevřeného ohně, dobře zařízené, vy víte, venku, kde leží kusy dřeva a mnoho místa je, tento posvěcený muž se pokusil králi o Bohu vyprávět, pak letěl vrabeček z temnoty do světla a zase zpět do temnoty. A ten muž se pozdvihl a ptal se krále, odkud přišel, kam šel. To bychom chtěli vědět, odkud přicházíme, co činíme zde a kam jdeme, odsud. Hleďte, všecka ta věda, kterou máme a ty kosti, které vykopali, knihy a to bádání staglity a tak dále. Žádná jiná kniha vám neřekne, odkud přicházíte, kam jdete, jenom Bible. Ona vám řekne, odkud přicházíme, co jste a kam jdete. Jestliže to chceme vědět, jak to jde dále, odsud, nechte nás tu jedinou knihu vzít. Můžeme staré kostry vykopávat, mohou staglity zkoumat. To není ta odpověď. V Biblii je ta odpověď ve slově Božím. Hlejte, lidi se vždycky ptali, jestliže čteme Bibli, my se ptáme, jestliže čteme Bibli, možná jede zde, no tam, my to nemáme dělat, my máme věřit. Hlejte, nikdo nemůže Boha vědecky dokázat, kdybychom mohli Boha vědecky dokázat, pak by on nebyl Bohem. A víra není vědecká. Jestliže Mojže listí z keře by vzal a řekl, já chci jednou zkusit v laboratoři, proč neschořeli, pak by Bůh k němu nemluvil. On věděl jenom jedno, jeho obuv vyzout, ve ctibázni před pánem se zjevit a Bůh k němu mluvil. Hlejte, vědecky ty zaslíbení nemůžeme dokázat, ale můžeme vidět, jak se jí všecky staly, jak to Bůh řekl. V pomyslnosti, ve ctibázni před jeho slovem jsme zde a chceme to slovo prohlížet. Proč jsme zde? O co se vlastně jedná? Hlejte, před nějakým časem jsem byl na západě a byl v domě jednoho muže, který mě pozval k jídlu a on řekl, bratře Brahame, ty se divíš tak velice nad tím obrazem, který tam visí, vlastně to nebyl obraz, byla to řezba. Vůz z voli a voli předtím muž a žena vepředu na sedadle a ta žena měla mimino na klíně. A on řekl, toto je můj otec, toto má matka a ten hoch jsem já. My jsme sem přišli na tomto střežení volu, ale od toho času se nám dobře vedlo. Já bych chtěl, aby si se mnou přišel ven na dvůr a já nevím, kolik tisíc kilometrů jemu náleželo v jeho ranši. A pak řekl, já i tu ranč jsem koupil na západ a ranč na jich jsem k tomu přikoupil. A vidíš tamhle ten kouř, tam to mi také náleží. Vidíš tamto město, tam mi náleží mnoho. A tam v hlavní bance jsem já prezidentem.
a on řekl, co mu všecko náleží. A potom jsem já řekl, otázku bych ti chtěl položit. Ty jsi ukázal na východ, na západ, k městu. A potom jsem já ukázal nahoru a ptal jsem se jej, kolik vlastníš tam? Jednoho dne musíš odsud odejít. A kam půjdeš odsud? To je ta hlavní otázka. Zde jsme jenom velice krátce, tam jsme věčně. Tedy bychom si měli dělat tou myšlenky, kde budeme ve věčnosti. A nejenom o to starat. Domy a všecko možné. Zde potřebujeme tyto věci, ale tu hlavní věc, kterou bychom měli učinit, jsme vynechali, neboť se jedná o věčnost, o spásu, o spasení v Ježíši Kristu. Je to škoda, že lidé toto nečiní. Hlejte, jestliže lidé zjistí, že jednoduše časné svoření jsou, co se pak děje? Já dnes také něco málo o Jobovi budu mluvit, zřejmě nejstarší kniha Bible. Job byl ten nejmoudřejší muž svého času na zemi. On šel na tržiště, posadil se do brány, dokonce ty knížata k němu přišli na to, aby jim radu dal. Hlejte, a potom se je ptal, co se stane, když ten život zde pomine. A potom on mluvil a přemýšlel o stvoření Božím. On věděl, že všechny věci skrze slovo Boží stvořeny jsou. A on také pozoroval, že strom umírá a zase žije. Vy jste tu přírodu již pozorovali. Bůh vyjádří přírodě, jestli mají Bibli nebo ne. Bůh se vyjadřuje v přírodě. On vám dá tu lekci, slunce ráno vzejde, potom vezme svůj denní běh, tak jako mimino narozeno bývá. A potom to dětinství, potom čas školy, mladiství, potom ten odpoledne, pak večer a potom ten západ. Vidíte, ten konec. Je to všecko o slunci? Ne. Bůh účel s tím sluncem má, druhého jítra nově vychází. O čem to hovoří? O životě, o smrti, o vzkříšení? Hlejte na květiny. Já jsem pozoroval, když jsem sem přišel, kolik květin jest a jak krásné jsou. My je máme k účelu. Oni jsou vyslovené slovo Boží. Bůh je do bytí vyslovil. Hlejte, co se děje. Oni jsou ve vaší zahradě. A nebo do vy kde? A potom mladí, staří. Vidíte, jakmile přijde mráz, pak je hraní a oni nakloní svou hlavu, co se stane? Semeno padne ven, oni umírají. Bůh, pohřeb, pozdní déšť přichází, slzy, jako slzy to teče dolů, semeno je pohřbeno. Hlejte, všecko dokonce stéblo již pak tam není. Všecko je tam květiny, všecko je pryč. Již nic nezůstane. Je to ten konec? Ne. Nebo když teplé slunce zase svítí, potom všecko tento život v přírodě zase přijde vzhůru. Někde je tam v tom semení ten zárodek života a on zase ožije. Slouží to účelu Božímu a Bůh to tak udělal, aby nově k životu vyšlo. Jaké my jsme k účelu zde a my musíme tomu účelu sloužit, musíme zvolit mezi životem a smrti. My jsme zde k účelu ustanovení a tomuto účelu musíme sloužit a to je Bohu sloužit, neboť my jsme synové a dcery Boží. Hlejte, Job pozoroval to stvoření a viděl, smrt není ten konec. Život zase přichází z úru, jestliže slunce teple na jaře svítí, pak ten život přijde z úru. Hlejte, je to vyslovené slovo Boží. To semeno je zde, ono žije. I když je to proces umírání, hlejte, já hledím zde na Joba 14. Jestli je člověk svého ducha odevzdá, hlejte, on neví, kde je, no kde je,
O, že by si mě skryl, až tvůj hněv pominul. Vidíte, Job viděl ty květiny, jak rozklenou, slouží svému účelu, umírají, zase vracejí, strom, jak listí plodí, nese ovoce. Viděli, pozorovali jste strom, jak ty listí plodí, potom v létě slouží svému účelu a potom přijde podzim. Lejte a ty listí žloutnou, hnědnou, červenají a potom padají dolů. Je to ten konec? Ne. Co se stane? Ten život, který v tom stromě byl, jde do kořen zpět, odkud přišla. Co se děje? Na jaře se vrátí zase nový život, nové listí. Ten stejný život se vrací zpět a vy, křesťané, vy jste u stromu života. A jestliže ten život přijde vzhůru a jestliže ten život řízné tělo opustí, potom přijde ten život Boží do vás dovnitř, ku Božímu účelu. Hlejte, já jsem byl jednou ve státě Kentucky a odsud viděno, by to bylo na sever, já jsem chtěl jít na honbu s mistrem Woods, jedním s těmi zodpovědnými ve sboru, a tam jsem v Acton měl shromáždění. Bylo to metodický terén a vy víte, co ve shromáždění se děje, já nemohu spěchat, pán to činí a žádný jiný člověk nemůže uzdravit, ale Bůh zaslíbil v posledních dnech, že ten dar dá, dar rozeznání a tak dále. A on to zaslíbení pro poslední dny oznámil. A v tom shromáždění tam sedělo shromáždění a Duch Boží začal volat tomu onomu říkat, kdo oni jsou a co jim mělo být řečeno, pán činí v těle své církve. Tak, jak Ježíš tehdy ty myšlenky lidí znal, jejich tajemství věděl, vyčtenáři Bible to přeci víte a on zaslíbil, že to stejné činit bude v posledním čase. Tak je to podle písma. A on to činí. Já bych chtěl, abyste pozorovali úplně daleko vzadu ve shromáždění. Plakala jedna žena tam na tom terénu metodistů a tato žena plakala. A já jsem viděla Duch Svatý k té ženě šel. Já jsem řekl, ty pláčeš kvůli tvé sestře. Její jméno je tak a tak. Ona bydlí tam a tam. Ty máš kapesník ve té kabelce, ty jsi to vzala sebou, když jsi sem přišla, vezmi tento kapesník, kterým utíráš své slzy, jdi, polož to na tvou sestru, neboť tak mluví pán, ona má žít. A ona to učinila, druhou jitra byla zdravá. A byl to horký roční čas a já jsem byl zase a chtěl jsem jít na honbu, a sice tentokrát na veverky a tam musíme jít, kde rezervace v lese jsou a mistr Woods, který se mnou byl, sedí zde po mé pravici. On řekl, já znám jednoho muže, ten má mnohé místa, ale on těžký mus nevěří ani v Boha, naopak on se nám rouhá, ale mě zná a mého otce a jeho se budu ptát, jestli budeme u něho honit. Můžeme. A já jsem řekl, dobře, nech nás jít. Bylo to stranou položeno a my jsme tam jeli. Dva muži seděli pod jabloní a on mi řekl, ten na pravé straně to je. On tam šel a představil se, mé jméno je Woods a on řekl, posaď se, vezmi místo a jaký Woods jsi ty? On řekl, Mr. Woods řekl, já jsem ten syn Jim Woods. Všichni, dokoliv od Jim Woods, ať je to Banks, nebo kdo oni to jsou, vy můžete honit. A potom on řekl, mohu také kazatele s sebou vzít. A on řekl, zdali si tak hluboko padl, že tvého kazatele vždycky musíš sebou brát. A já jsem seděl ještě v autě, on mě přivedl, přišel jsem a ptal se, jak se ti vede. A on řekl, ty jsi kazatel? Ano. A on řekl, já zde platím jako nevěřící. A on řekl potom,
Já mám něco proti vám, vy mluvíte o věcech, o kterých nic nerozumíte. Já jsem řekl, je tomu tak? A potom on dále mluvil a řekl, Boha vůbec neexistuje. Já jsem řekl, ach, jestliže míníš, ale já myslím jinak. A my jsme ještě málo mluvili a potom on řekl, jednoho muže, jednoho kazatele, toho bych chtěl jednou rád potkat. Před 2 lety tam byl kazatel v místě nazvané Ekten, zde blízko u nás, a tam byla jedna žena v bohoslužbě přinešená, která již nemohla žít. Žádné lékařství, nic jí nepomohlo. A ten lékař řekl, že již tu noc nebude moct prožít. Ona měla rakovinu v žaludku, nemohli již ustlat, měla nějakou šoupátku, které muselo být používáno. A tento muž řekl, její sestra byla ve shromážení. A ten kazatel, který tam kázal, neznal ani žádnou ani tu ženu, a řekl této ženě, kdo ona je, jak se jmenuje, odkud přichází a že má kapesník a že ten kapesník vezme a své nemocné ruce položit má a že zdravá bude. A druhého jítra jsme tam, nebo toho večera jsme slyšeli takový rámus u těch lidí, my jsme mysleli, že armáda spásy tam je. A pak řekl ten muž, jestliže toho kazatele, kdybych potkal jeho, bych se chtěl ptát, kdo jemu řekl, kdo ta žena je a všechny ty okolnosti, které se jich týkaly. O, já jsem myslel sám při sobě, já nevypadám jako kazatel. Některé dny jsem se již neholil a ptal jsem se pak, mohu zde jabko mít, přirozeně řekl, jen vezmi, pomož si, vezmi. Já jsem řekl, děkuji. A potom jsem do něj kousl a řekl, o, dobré jabko. A mínil, ten strom má mnoho ovoce. Jak starý je? Och, řekl, ten jsem tehdy a tehdy sázel. A on mi nesl mnoho ovoce. A potom řekl, listí již opadá. A potom se mínil, já bych se chtěl tebe ptát, co se stane, listí padá dolů, je to uprostřed augusta, ještě jsme neměli mráz, teprve přichází v říjnu, v listopadu a je uprostřed augusta a listí padá ze stromu. Proč padají? Ach, on řekl, ta šťáva jde dolů. A já jsem řekl, proč? Jestliže by nešla dolů, řekl on, potom by ten strom zmrzl a zemřel. O, já jsem řekl, tak, můj pane, ano, ta šťáva jde dolů do kořen, zůstává tam v době zimy, na jaře zase přijde z hůru a zase plodí listí a ovoce. Já jsem řekl, nyní bych se já tebe chtěl ptát, ten strom nemá žádnou inteligenci. Jaká inteligence tomu stromu určila, že ta šťáva pro zimu má dolů zůstat v kořenech? A já jsem řekl, jestliže vodu na kůl v plotě bys nalýval, zdali by také šla dolů. Co se pak stane? Já jsem řekl, ty musíš přiznat, že je to inteligence, která existuje, která určila tomu stromu tu věc, co ta šťáva dělat má, kdy má přijít, kdy má odcházet a jak ten život chránit být musí. Ten strom nerozhoduje o sobě, musí zákon být. On řekl, tak jsem o tom nikdy neuvažoval. Já jsem řekl, mistr, ta stejná inteligence, která stromu určila, že ta šťáva nahoru, dolů chodí, ovoce nese a tak dále, je ta stejná inteligence, která mě řekla, kdo ta žena jest a co s její sestrou je. A on řekl, ty přeci nejsi ten kazatel. Já jsem řekl, ano, já to jsem. A já jsem je zavedl ke Kristu. Rok později on zemřel, potom ve víře v Pána. Vidíte, my musíme Boha jednoduše tak nalézt, jak Job tehdy již v přírodě viděl život, smrt, vzkříšení. Ale on nemohl pochopit, jak to s člověkem je. Jestliže člověk zemře, kde je ten strom, neřešil. Příroda neřešila. Člověk řešil. A on byl prorok a Bible v textu, který jsme četli, nám říká, že Bůh svoje tajemství svým služebníkům, těm prorokům, zjevuje. My známe dějiny Joba a potom to Bůh
to Bůh Jobovi vysvětlil, že to semeno člověka nedokonale jest, neboť matka lidstva vypověděla, ztroskotala, Bohu neposlechla a nevěřila. A ona chtěla smíchat a učinila to. A to slovo nemůže být smícháno. Ježíš řekl, jestliže máte víru jako hořčičné zrno, proč vzal hořčičné zrno? Hořčičné zrno nemůže být skříženo. Pravé hořčičné zrno nebude moct být skříženo. A on řekl, jestliže takovou víru máte, kterou nemůžete křížit s nějakou nevírou, anebo stavět otázku, o, nyní cítím nádherně. Vy se neptáte, úplně jedno, co Bůh řekl. Vy nekladete žádné otázky a nestavíte v otázku. Vy věříte. Vy byste měli věřit. Hlejte, jestliže Eva by jenom věřila, potom by obdržela. A ona by děti ve správném způsobu uvedla k životu. Ale nežli její muž k ní přišel, byla již s tím jiným semenem. Hleďte, bylo to znečištění, ona do klína svého myšlení semeno přijala, semeno nevíry proti Božímu slovu. A v ní něco vyvolalo, ona chtěla více poznání, tak je to také dnes. Já jsem zde ve škole. Já nepodporuji nevědomost. My potřebujeme toto. Je to část civilizace. Hlejte, a skrze křesťanství to školení přišlo. Vůbec ta civilizace tím přišla. Přirozeně, absolutně. Skrze Krista to přišlo. Hlejte, Boží slovo, nesmíme nevíře prohlížet. Nesmíme to smíchat. Musíme tomu tak věřit, jak to Bůh řekl, a nechal se psat. Nic toho neodebírat, nic nepřidávat, nejbrž tak věřit. A Job, on byl prorok, potom on viděl to vidění a on viděl, jak Bůh cestu udělá na to, aby člověk žít mohl. Že Pana obdrží, počne v protikladu k Evě. A pochybovala, když to slovo k Marii přišlo. Ona nepochopila, ona řekla, já jsem děvka, páně, mně se staň podle tvého slova. Vidíte? Ona neřekla, počkejte, až já budu cítit život, pak to dosvědčím, až pozitivní budu. Tak my to děláme jako křesťané dnes, čekají, až se mi lepší povede, až něco uvidím, že se stalo. Ne, to není ta otázka, vy věříte nejprve. Co Eliáš té ženě řekl, ke které byl poslán, měla jenom málo mouky. On řekl, učiň mě nejprve koláč. A potom, vidíte, ten div nastal, jestliže Boží slovo na první místo postavíte. Hlejte, to slovo je to semeno, které ten div plodí. Hlejte, vezměte to slovo nejprve. Duch svatý jim dává život, jako voda padá na semeno. Ta voda reprezentuje Ducha svatého. Hlejte, jako Mojžíš hada na poušti vyvýšil, tak ten syn člověka vyvýšen jest pro umírající národ. On zemřel, aby nás zachránil. On je ta skála, která byla bita, z něho přišla voda života pro umírající lid. Nuž, myslete na to, když Job viděl toho spravedlivého, který přijde, on, který do trhliny vkročí mezi Bohem a hříšníkem. Toto dokonalé semeno, toto semeno, ty jsou zkažené. Umírají, přichází z hůru a umírají. Zůstalo ležet, zase přijdou z hůru. Hlejte, tak to bylo. Bylo tomu tak, jako nedokonalé semeno. Ale když on spravedlivého, toho jednoho viděl, který tu dokonalost zavede zpět na základě slova Božího, který cestu učiní. Potom ten prorok byl v duchu a provolal, já vím, že můj spasitel žije a na konci dnů on na zemi bude,
a já Boha uvidím, i když mé tělo je celé pryč. Co to bylo? Job byl prorok. Ty tajemství Boží se prorokům zjevují. On vyslovil to slovo, které mu Bůh ukázal, on vyslovil. A stalo se to tak, neboť to bylo vyslovené slovo. A za jeho času se to stalo, jak řečeno bylo, Kristus byl narozen, on ten, který mezi živými a mrtvými stál, zemřel a vstal z mrtvých. On vyslovil to slovo bylo semeno a přišlo ke zralosti ve svém čase. Každé semeno, které Bůh umístil, to přijde ke zralosti. Hlejte, Bůh poslal tu zvěst skrze anděla k Marii, požehnaná buď ty Marie, ty synami budeš, přesto, že nevíš o žádném muži. Co kdyby ona řekla, nechť lékař to potvrdí, potom tomu budu věřit. Vidíte, pak by se to vůbec nestalo. Co ona učinila? Ona to přijmula do klína svého srdce, tam, kde její duch byl. To klín vašeho srdce, to smýšlení. Máte pět smyslů, které kontrolují tělo a pět smyslů, které kontrolují duši a potom to svědomí, jako cítí, vidět a tak dále. Ale pak máte jeden kanál do duše, dovnitř. Vidíte, vy jste duše, duch a tělo, ale jeden kanál, vy jste ze svobodnou vůli rozhodování výzbrojení můžete přijmout nebo odkládat. Vidíte, Eva byla na stejném podkladě. Bůh řekl, nečin to a ona to přesto učinila. Ona mohla rozhodnout, vidíte? Ona smíchala se lží satana a přinesla smrt. Ale u Marie to bylo jinak. Ona řekla, já jsem děvka, páně, mně se stane, jak jsi řekl. Jak nehraje roli? Ty jsi mluvil. Je to Boží slovo, stane se to. Já jsem děvka, páně, mně se stane, jak jsi řekla. Řekl a bylo to vyřízené. Vidíte? A ten zárodek života přišel z hůru, to slovo života bylo do postavy muže zjeveno. Ten spravedlivý zaplatil smrti a vinu skrze svou smrt za nás všechny, kteří jsme byli nespravedlní a jeho život do nás se vrátil zpět. On je to vyslovené slovo, on přijde ke zralosti, jestliže to jen přijmete a můžete věřit. Musí to ke zralosti přijít, hlejte, a sice v tom jistém čase se to stane. My všichni věříme, že my v konečném čase jsme. Každý člověk, který je inteligentní, tak věřím já, jestliže hledí dokola, potom on ví, že to takto nemůže dlouho dále jít. Já mám jenom asi 15 minut, ještě chtěl bych vám ukázat, co míním. Všichni vědí, že se něco stát musí a všechno písmo musí být naplněno. A nám je řečeno, ten svět v 6000 letech svořený jest, jeden den u Boha je našich 1000 let. 6 dní, tak je to nazváno. Jeden den u Boha našich 1000 let. Vidíte, těch prvních 2000 let je ten svět, ten kosmos, ten světový pořádek, ke svému konci přišel a Bůh poslal ty soudy z nebe a vyslovil rozsudek, ale spravedlivého Noého a jeho rodinu zachránil. Těch dalších 2000 let nastalo zase něco v kosmu, ve světovém pořádku v církvi, která byla znečištěna. Oni se o něm rouhali, jako tehdy o Noéovi, který 120 let kázal. Hlejte, těch dalších 20 letech ta církev se dostala do zajetí, ustanovení a všecko možné přijala. On ale poslal svého syna. Vidíte, nyní jsme zase na 1962 a co říká Bible? V posledních dnech, že ten čas bude zkrácen z důvodu vyvolených.
a písmo nemůže lhát z důvodu vyvolených. Jinak by žádné tělo nebylo spasené. My vidíme, že my v konečném čase jsme. Ten sedmý je sobota, totiž to milénium tisícleté království. Hlejte, 6 000 let je skoro plných. Lidé to mají ve své ruce. Oni mají ty zbraně sami sebe zničit. Oni mohou svět zničit. Oni mohou všecko jednoduše do povětří vyhodit, mohou vystřelit, všecko zkoumat, mohli by nás přepadnout a říci, vzdejte se a my bychom se museli vzdát. Nuž, ti malí, co je s nimi? Tehdy se jednalo jenom o ty velké. Nyní ty malí mají ty stejné zbraně. Hlejte, my věříme, že my v konečném čase žijeme. My bychom mohli hodiny pokračovat, nechte nás na některé biblické místa hledět. Jedná se o to semeno, které pro poslední čas zasaté je Job, Izajáš, Jeremiáš, každý muž Boží, který byl zjeven z tajemství Boží, Jeremiáš, všichni hovořili o semeni. Hlejte, a vždy se to stalo přesně tak. Nemůže to jinak být, je to Boží slovo, nemůže mylně udeřit. Ježíš je to slovo, to my víme všichni. Nechte nás jeho slovo vzít. Židům 1:1. Bůh před časy mnohonásobně k otcu mluvil skrze proroky v posledních dnech ve svém synu. On byl ten Bůh prorok. On byl prorok, neboť Mojžíš řekl proroka jako mne. Vám Bůh zbudí. On byl více než prorok. On byl Bůh zjevený v mase. A tento Bůh prorok nám dal 2-3 znamení, veliké znamení, například v Matouši 24. Kdy se toto stane? Co je to znamení konce? A tak dále. Kdy se to stane? Národ proti národu, království proti království a tak dále. Ale potom on řekl, naučte se podobenství od fíkového stromu a od všech těch ostatních stromů. Kolik z vás jsou křesťané, zvedněte vaše ruce, děkuji, já míním 100%. Nuž dobře, dejte pozor, prosím přesně, neboť nyní se jedná o to znamení sedmi konečného času. Ježíš řekl, naučte se znamení od fíkového stromu. Nuž, jestliže vy fíkový strom vidíte a každý, kdo Bibli čte, ví, že symbol fíkového stromu se týká Židů. Joel hovořil o stromě, co housenka a chroustové odežrali. Bůh řekl, já znovu nahradím. Židé byli odříznuti, tak to říká Pavel, a ti pohané byli vštípeni na jejich místě. Ježíš řekl, naučte se podobenství od fíkového stromu. Job viděl zase na ty stromy, hleděl. Oni žijí, umírají a přicházejí vzhůru. Jestliže fíkový strom a všechny ty ostatní stromy, hleďte, stromy. Jaké stromy? Je strom života, strom poznání, národy jako stromy, jestliže vy fíkový strom vidíte a všechny ty ostatní stromy, jestliže oni pupeny dostanou, potom říkáte, léto se blíží. On udělal podobenství s těmi národy a Bůh vyjednává s národy jako nevěstou, jednoho zde, jednoho odtamtud, ale ze Židy. On vyjednává jako národem, ne jednotlivě. Je to Bohem vyvolený národ. Misionáři chodí do Izraele a chtějí zachránit. Ne, Bible říká, lid, národ, bude v jednom dni narozen. Izrael Krista jako národ v jednom dni přijmou. Nuž, prosím, pozorujte toto přesně. Jestliže fíkový strom vidíte, že pupeny dostává a všechny ty ostatní stromovy ožijou, všecko má probuzení, nebo vlastně mělo probuzení. Židé jsou doma v jejich domácí zemi jako národ.
mají svůj prapor, svoje, jejich vládu, jejich peníze. Oni jsou národem po asi 1800 let, více nežli to, 2200 let. Izrael je zase národem, nejstarší vlajka světa. Ta hvězda Davida vane po 2200 letech. A Ježíš řekl, jestliže vidíte, že pupeny vyráží Izrael, hleďte, on hovořil k těm Židům. Vidíte? A také všechny ty ostatní stromy. Hleďte, římský kostel měl největší pohnutí. Protestanti měli největší probuzení. Billy Graham, Jack Schiller a ty letniční měli největší probuzení. Tommy Hicks, Oral Roberts a tak dále. Velici muži, všude probuzení. Také světové moci měly své probuzení. Národní moci, probuzení se nyní děje. Kdo bude ten největší? Komunismus a kazatele stojí na pódiu a říkají, bojte se komunismu. Nesmysl, ukažte mi jediné biblické místo, kde ten komunismus bude ovládat svět. Řím bude ovládat svět. Hleďte na to vidění, které měl král Nabuchodonozor, hlava zlata až k nohám, kde potom ty hnáty ze železa a jílu byly, když se stál kámen, uvolnil a do toho udeřil, do toho obrazu. Hleďte, železo a jíl smícháno. To znamená dáno dohromady. My jsme měli zrovna to potkání mezi Chruščovem a Eisenhowerem. Víte vy, co Chruščov znamená? Chruščov znamená jíl. Jíl. A Eisenhower znamená železo. Vidíte? Je to tak jasně a Chruščov vyzul botu a na stůl byl. Oni nemohou souhlasit. Kdo chce vládnout? Řím bude vládnout. Konfederace kostelí a katolicismus je sváže dohromady a to panství vykonává. Tak to říká Bible. A to slovo nemůže troskotat. Zdali Řím nyní všechny ty protestantní kostele pozval, co je s vámi letničními, to stejné. Dovnitř do konfederace kostelí. To všecko se děje. Musí to ke zralosti přijít. Ten čas k tomu je zde. Lidé se organizují, větší organizace, větší denominace. To stejné, co Bible řekla. To ten Bůh prorok, Ježíš Kristus, řekl. Židé by se vrátili zpět a probuzení mezi národy bude a potom bude probuzení metodisti, baptisti, Assembly of God a všude. Vidíte to? A také ty národy proti národům budou. Všecko přichází nyní k zralosti. Izrael se stal národem po 2200 letech. Kostele se scházejí, mají své probuzení. Něco jiného, veliké semeno, bylo štípené. V 2. Timoteové říká Pavel, že ten odpad církví přijde. To souhlasí. Je to semeno, je to zaslíbení, hleďte na to dnes. Hleďte na ty kostele. Co se dnes děje? Oni se zorganizují, oni jsou v kooperaci, svazují se dohromady, ale oni nevěří celé Biblii. Oni nevěří to pravé slovo Boží. Jestliže se říká Bible, to říká, ach, to už neexistuje. Není žádných uzdravování, časy divů pominuli, křest ducha již také neexistuje. To bylo pro hrsku, jenom pro apoštoly. Hlejte, co to je? I to semeno nyní v konečném čase přichází k zjevení, je to to znamení sedby konečného času. Hlejte, Ježíš řekl, jestliže vidíte, že se to děje, zvedněte vaše hlavy vzhůru, protože se spasení blíží. Vidíte vy? My zjišťujeme, nož, my jsme řekli, nebo Joel to nám řekl, slyšte přesně, že ranní a pozdní déšť bude ve stejný čas. Kolik z vás, křesťanů, ví, že tomu tak je, řekněte amen. A k mému překvapení před krátkým časem jsem v lexikonu hleděl a sice to slovo raní v židovském lexikonu je psáno
totiž mora a znamená to poučení. Tedy raní déšť, mora, poučení. Co to znamená? To semeno je do země dáno. Vidíte? Nyní jsme zjistili, že déšť poučení byl. Baptisti již v 1944 chtěli milion více. Nyní Billy Graham. Co on udělal? A potom Ola Roberts s těmi letničními. Déšť poučení vyšel. Také komunismus měl svoji sedbu a mezi všemi národy. Římské probuzení bylo. Víte vy, co se děje, když oni tu východní část Berlína dají zpět? To přesadí římské království přesně do toho stavu, jaký byl za času Ježíše. Jistě se to pak stane. Vidíte? To probuzení je všude. Nedá se již tolik slyšet o Billy Grahamovi a o Oraldovi a zbývajících. Ty ohně probuzení již nehoří. Je to znamení sedby konečného času. To slovo je jako sedba rozseváno. Denominace dělají denominace. Oni se svazují dohromady. Ale to slovo Boží je také rozseváno. A jestliže duch Boží na to slovo Boží padne, potom to slovo v lidech bude žít. A falešná nevěsta, která dělala duchovní cizoložstvo a dávají dohromady, oni také budou sklízet a sice v konferaci kostelí a budou svázáni dohromady a spálení jako trní a bodláci. Ale jestli je to slovo Boží do srdce člověka zasaté jest, pak bude sklízená nevěsta. Znamení sedmi konečného času. Co je s námi církev živého Boha? Co je s vámi baptisty, presbyteriány, Assemblies of God, Jesus only a s vámi jinými všichni? Co je ten věc s námi všemi? Vidíte? Buďte pozorní, jaké semeno vy do klína vašeho srdce přijímáte. Nepřijmějte žádné ustanovení, berte to slovo, hleďte. Tak mnoho se hovoří o pozdním dešti, nic proti vám, lidé pozdního deště, ale to není žádný pozdní dešť. Jestliže pozdní dešť by zde byl, pak by ta síla Boží tu církev tak se dotkla a pohnula, že by se přes celý svět rozšířilo. Ten sbor produkuje něco jako Eva se o to pokusila, ona chtěla více světla mít. My jsme to stejné učinili, my chceme sami něco dělat. Nechte vaše ruce pryč od toho, nechte Boha to činit, vezměte jeho slovo a držte jej pevně ve vašem srdci. A jestliže padne déšť, pak ten život přijde vzhůru a to slovo se samo oslaví. Vy míníte, že jsem mimo sebe? Ne, já to nejsem a jestli to jsem, já se cítím dobře, nechte mě tak, jak jsem. Já prosím, vězte Boží slovo. Lejte, ta církev, kostel, oni v jejím klínu smýšlení, dogmata a ustanovení přijali a nyní je to nalezeno, co Adam nalezl, co Jehova nalezl. A my vidíme, že nyní také ten kostel nebo sbory nemají odpověď. Ten čas je zde, raní déšť byl, prosím, již nedělá byli mnoho. Vidíte, Ježíš řekl, tak jak to bylo ve dnech Sodomy, tak to bude ve dnech syna člověka. Ty dva anděle šli do Sodomy, myslete na to, Lot jednou putoval s Abrahamem, jednou ta církev chodila v obecenství s Kristem ze slovem a oni své právo prvorozeného prodali za denominace. A nyní je všecko zorganizováno do velké konference kostelí. Přesně to se stalo s Lotem. On šel tam a ty dva anděle, jako jeden Robert a Billy Graham, oni chodí tam a káží jim to evangelium. Ale co se děje? Oni jedině přijdou tak daleko ven, ale Abraham, on tam nebyl vůbec vevnitř a k němu přišel ten jeden, kterého nazval Boha, Bohem pánem, jemu dal znamení, vidíte? Abraham byl ten vyvolený, on měl to zaslíbení. A nyní se jedná o to semeno Abrahama. To zaslíbení neplatilo jenom Abrahamovi, ne jenom Izákovi,
Nýbrž jedná se o tu víru, kterou měl. Co i ty rozdíly a okolnosti byly, co lékaři by i řekli, potom co Abraham to zaslíbení Boží obdržel, vy víte, on žil se svou poloviční sestrou Sárou od té doby, co asi 17 letá byla, nyní byla 65 a on 75 a Bůh zaslíbil mimino. Vidíte vy, a 25 let později pak přišlo to mimino. A potom byl on 100, ona 90, ale on neklopítal skrze nevíru přes ty zaslíbení Boží. To je ta víra, to je královské semeno Abrahama. To jsou ty dotyční, kteří Boha berou za jeho slovo, to je ta nevěsta, ve které Kristus skutečně žije, neboť on je to slovo. A jestliže ta církev k tomu přijde, že ona tak bude, vidíte, on ji zde má jako svoji ženu, jako dokonalou nevěstu. On je dokonalé slovo. A ta církev obdrží to dokonalé slovo a ona jako nevěsta s dokonalým ženichem sjednocená bude jako muž a žena. Amen. Já to amen neříkám sobě, nýbrž je řečeno tak, jak to Bůh řekl, tak nech to jest. Hlejte, není padne pozdní déšť, dejte pozor, ještě jedno znamení. Ty bláznivé pany, Ježíš řekl před příchodem ženicha, ty moudré pany olejem v nádobách a budou a potom bláznivé, tedy náhle zjistí, že nemají již oleje. A volání zaznívá, a ježení přichází, Kristus přichází a oni co? Ale olej dojde, olej znamená duch, neboť duch přináší slovo k životu. Hleďte, ten duch je ta voda, jestliže to, který přivede slovo k životu, nebo když říkáte, co je s těmi kostelními společnostmi. Hleďte, duch Boží všecko přivede k životu. Svaté písmo říká, že voda padne, slunce svítí na všecky, vidíte? Hleďte, déšť padá, ale podle jejich ovoce je poznáte přirozeně. Nuž, jestliže to uvidí, všecko bude sklízeno, denominace plodí, denominace, ale to slovo Krista v nevěstě splodí. To semeno bude, je rozseváno. Nuž, vidíte vy, ty křesťanští obchodníci, já mluvím mezinárodně k ním, toto je to slovo, já nemohu na nikoho brát ohled. Hlejte na ty presbyteriány, episkopál a všechny ty ostatní stovky, oni hledají křest Ducha Svatého. Vidíte? A dobrý kazatel, přítel, milý člověk z Jižní Afriky, on je chce všechny dát dohromady. Já jsem se ptal, víš, co děláš? On chce Babylon uvést dovnitř. Vidíte vy? V tom čase, kdy bláznivé pany jdou, aby olej získali, to je ten čas, pro kdy Kristus přijde. A oni zůstávají venku. Ten veliký kazatel Billy Graham říká, potřebujeme letnice, hlejte, ty ostatní, oni říkají zde a tam, my potřebujeme mluviče jazyka, potřebujeme dary uzdravení, my potřebujeme bohoslužby s uzdravování. Hlejte, oni chtějí olej do svých lamp. Je to znamení sedby konečného času. Amen. Hlejte, protože se o to pokoušeli činit, přijde ženich a dveře budou zamčeny. O, jak nádherný den to jest, ve kterém žijeme. Jenom ještě jedno. Mezinárody, bezradnost a strašné znamení na nebi. Nuž, možná, že máme ještě pár minut. Vy se tak milí, vy jste jednoduše velice příjemní. Nuž, vy všichni, vy jste to sebou prožili, ten národ je vědou otřesen, vy jste to slyšeli, jak v povětří objekty fotografovali a potom o tom mluvili a mysleli, nyní je to tak daleko. Ale ještě to nebylo. Světlo viděli. Vy jste to v televizi pozorovali, mohli pozorovat. A oni píší, létající talíře všude před 6 týdny dokonce hovořili v Pentagonu o tom,
není to fixe, ne vynalezeno, ne, to světlo přišlo dolů, Pentagon o tom ví a radar a tak dále, oni mohli snímat, jednoduše přichází to jako rychlosti světla, co je to? Inteligence. Ježíš řekl, že strašné znamení na nebi budou lidé od strachu věcí, které předtím mají, ducha odezda chtějí. Hlejte, to znamení sedmi je zde před časem žně. Hlejte, to semeno, které zasazeno bylo, to spustilo kořeny, žije. To je není tak. Nuž, jenom ještě jedna věc. Slyšte přesně, prosím, nezmeškejte to. Před prvním příchodem Krista ty astronauti v Indii, ne astronomové, tyto magíři, oni ty hvězdy pozorovali. Já jsem s jedním takovým člověkem mluvil, oni byli od fachu a ty nebeské věci mohli pozorovat a řekli, nežli Bůh něco na zemi činí, tak to na zemi, na nebi dokáže. A oni řekli tehdy, že tito tři moudří novorozeného krále chtěli se mu klanět a oni následovali hvězdě, tak to říká písmo, ale je řečeno, tři hvězdy se sešly a udělali jednu hvězdu. A křesťanský myslí z tohoto fachu, on mi řekl, že to znamená tři rasy lidí, za které tento spasitel zemře. Za ty Sem, Hama a Jafeta. A jestliže to evangelium semitým hamickým a jafickým kázáno jest, potom se on vrátí. Vidíte, tři je ten počet dokonalosti. Co věříme my? Vidíte vy ten počet tří jako troje boží. Otec, Syn, Duch Svatý. Zjevení v Ježíši Kristu. V tom jednom dokonalém muži. Všichni ostatní ztroskotali. Zde přišel jeden, který vlastně nemohl zemřít v dokonalosti. Dokonce smrt jej nemohla podržet. On stál z mrtvých. Tři je ten počet dokonalosti. To víme všichni. Vidíte vy, Bůh je také v počtech vyjádřen. Tři dokonalost. Sedm klanění. 40 pokušení. 50 spásné léto. Jasné, jásání léto. Hledajte všechny tyto číslice. Bůh je v těchto číslicích a on je dokonalý. Nuž tří počet dokonalosti. Prosím, přesně naslouchejte. Když Kristus jako mimino narozen byl, přišly ty tři hvězdy dohromady a udělali tu jednu jitří hvězdu a reflektovali ten příchod tohoto mimina Krista. Nuž, co se stalo? My to čteme v novinách, my to vidíme v televizi, my slyšíme, že pět hvězd nyní se sejde. Co je pět? Pět počet milostí. Hlejte, pokaždé, když taková konstelace hvězd na nás přichází, pak se něco děje na zemi. Potom je někde něco představeno. Nuž, co se děje? Před krátkým časem to bylo, my jsme to četli. Ta vlna by skoro Německo dosáhla, která před krátkým časem přišla. Hlejte, co se stalo. V Anglii ta bouře 75 domů nechala spadnout. Hlejte, v Kalifornii, Los Angeles, skoro padli do oceánu. Ten čas nouze započal. Všude to vidíme. Co je to? Těch pět hvězd přichází dohromady. A boží milost vládne stále ještě a ta církev, ta čistá církev, ta nevěsta, haleluja, v její nevinnosti, když ta síla boží nyní započá padat, nabere postavu, ta nevěsta a ženich, vidíte, v té trojici dokonalost, také pro nevěstu. Hlejte, Bůh se zjevuje, co se děje nyní. Ta církev živého Boha přichází dohromady pod slovem Božím. A to, co se na nebi děje, naznačuje, že je to blízko. Amen. Vy tomu nemusíte věřit, to slovo, ale to dosvědčuje. Nuž, co se děje?
v závěru mi nechte říci, přátelé, ta církev přichází vzhůru. Bůh bude církev mít bez poskvrny, bez úhony. Ona je předurčená. Bůh řekl, že ji bude mít. A to bude tomu tak. My k tomu náležíme, nebo kdo k tomu náleží, nevím, ale já se nadí, že k tomu náležím a že vy k tomu náležíte. On církev mít bude bez poskvrn a bez úhony. A my přijdeme dohromady a my cítíme, že Kristus je připraven přijít svoji nevěstu odpovědět. Bůh se zjevuje v církvi zde v dokonalosti, on se oznamuje ve své nevěstě. Ne něco zmíchaného, skříženého, nýbrž nesmíchané slovo Boží narozeno Kristus v církvi zjevující. Amen. Já věřím, to je to oznámení nyní, tak jak to ten prorok řekl, že den přijde, který nebude den ani nocí, ale v času večera bude světlo. Vy čtenáři Bible to víte. Ta civilizace, ta cestovala od východu na západ. Čína, ta nejstarší civilizace, kterou máme, a ona se sluncem šla sebou, kde je nyní? Na západním pobřeží. A jestliže jde dále, potom je zase na východě. Vidíte, co já míním? To stejné slunce, které na východě vychází, na západě zapadá. Ten stejný syn, který na počátku, ten syn Boží, který na počátku tam na východě na tuto zemi přišel, aby nevěstu vzal ven, je ten stejný dnes. Vidíte vy, ale ta nevěsta se znečistila, jako ta Jehova nevěsta, ale ta stejná síla jako oletnici. Ten stejný duch svatý, aby to semeno, které je zasaté, jest a vyšlo z hůru, ke zralosti uvedl. To stejné slunce svítí, stejný syn působí, aby to semeno, které bylo zasaté, k zralosti uvedl. Nevěstu splodil, večerní světlo svítí v nevěstě. Amen. Pánu Ježíši Kristu, my vidíme to znamení sedby v konečném čase. Nuž, před závěrem mě nechte tázat. Věříte vy, že vy k tomuto semení náležíte, že vás nic od toho nemůže vzít pryč a že vy to slovo jste přijali? Jestliže ne, pak možná vás již víc neuvidím na zemi. Nechte mě říci, jeho tajemství, jeho prorokům zjevovány jsou. On vás vidí nyní. Já opakuji, co proroci řekli. Jestliže toto Boží semeno ještě ve vás jste nepřijali a vy ještě jste neuvěřili, neslyšte na všechny ty ostatní věci, které jsou smíchány, jsou to hybridy. Přijďte zpět ke slovu Božímu, k Ježíši Kristu. On je ta hlava a to tělo nemůže něco jiného být, nežli hlava. Musí to stejné být. Ta církev se jemu jenom dává k dispozici. Všechny dogmata, které jsou nebiblicky, dává ven. Vy nemůžete přikročit k církvi, musíte být narozeni dovnitř, do církve živého Boha. Neberte žádné riziko. Například, jestliže polívku někde byste v restauraci jedli a byl by tam pavouk vevnitř, vy byste to odložili. A nyní duchovně berete všecko a všecko polikáte dolů. Nebojte se před tím, který tělo může usmrtit, nejbrž před tím, který tělo a duši zkazit může. Vidíte vy? Vy všechno spolknete, všechny ustanovení, všechno polikáte dolů a ďáblem tyto věci, ty si nenechtejte cpát do hrdla. Pojďte zpět a nech duch Boží na vás přijde a svědectví o každém zaslíbení složí, které on dal. Duch Boží žije ve vás, vy jste tělo Ježíše Krista a on bydlí ve vás. Vidíte, jestliže v Boží uzdravení nemůžete věřit, proste Boha nyní, aby vám Boží uzdravení dal. Vezměte jednoduše to slovo, Páně, já jsem Pán, tvůj lékař, který tě uzdravuje. Jednoduše řekněte, Pane, já věřím tobě a hleďte, co se stane. Tak, jak to umírající děvče a tisíce více v celém světě. Vidíte, já jsem to viděl v Jižní Africe. Jedna modlitba na málo lidech a potom
tolik uzdraveno bylo, že druhého dne 7 nákladních vozů z postely vozy a berly mohli naložit. Ten starosta mi zavolal druhého jitra a řekl, hleď prosím z okna ven, tam jde zástup a s těmi uzdravenými a ty šli za nimi a zpívali věc jen věc, jenom protože bylo slovo kázáno a lidé tomu věřili. Průvod tam byl. Hledajte, ty lidé, kteří tam ještě leželi toho večera předtím, ti pochodovali druhého dne a zpívali věc jen věc jen. On poslal své slovo a uzdravil je. On posílá své slovo a ta církev to přijímá. Kdo z Boha narozen jest, ten to přijímá a věří Bohu. Věříte vy jemu, nechte nás hlavy sklonit. Já se budu modlit a také nad těmito kapesníky. Všechny hlavy jsou skloněné, všechny oči zavřené. Já bych vám chtěl vážně tu otázku položit. Jestliže něco ve vás jest, co vás drží zpět, že nevěříte, že tato Bible Boží inspirované slovo je, potom zvedněte ruku a řekněte, bratře Branhame, modli se za mne. Já bych chtěl se stát křesťanem. Děkuji, děkuji. Bůh vás požehnej. Je ještě jedna osoba, která to zná v budově, myslí v budově. Já nenáležím těm, kteří vykonávají tlak. Vy můžete jenom dělat, jak vám to předurčeno jest. Ježíš činil tak mnohé divy a znamení a učení písma nemohli věřit. Nešlo to do jejich hlavy, vidíte? Nebylo to tak určené. Jestliže vaše srdce zatvrzelé jest a to slovo se skrze z vás nemůže zjevit a vy ať ani vaši ruku nezvednete k Bohu, aby vám pomohl, kde jste pak? Jsou možná ještě nemocní v našem středu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, asi 10. Chceme hlavy sklonit. Nepochybujte, ty, má drahá sestro támhle, která si pozvihla ruku, ty jsi řekla, vzpomeň mne, Bůh požehnej tvé něžné srdce, nech to slovo Boží kořeny spustí ve tvém srdci a nech ty začneš pro Krista žít. A nebo ty tamhle, tvé vlasy jsou šedé, ale myslí na to, Abraham byl 75, když Bůh pán k němu mluvil, o, nechť Bůh své slovo, nechť zapustí kořeny ve tvém srdci, než je Kristus zrozen. Každý z vás, který ruce pozdvihl, Bible říká, ta modlitba víry pomůže nemocnému a Bůh napraví. Já se budu modlit, aby Bůh semeno zavodnil a něco se stalo. U Boha není žádné přijímání osob. Jestliže jedno zachránil, pak i druhého zachrání. Jedno uzdravil, i druhého uzdraví. Jestliže věříte, jestliže se nyní za vás modlím, náš nebeský Otče, já své ruce mám nad těmi kapesníky. Někdo možná má příbuzného, který je nemocný, trpící. Někdo možná nějaká matka s malým dítětem, možná slepý otec někde, který sedí v Georgia, možná někdo v nemocnici, dovíde. Pane, ty to víš. Pane, my víme jedno, že ty ten Kristus jsi, který to uzdravení si zaplatil a vykoupil. Já prosím nyní, a to slovo je vysláno, tak jak to žena provolala, pane, synu Davida, slituj se nade mnou. K ní jsi nebyl syn Davidův a ty jsi řekl, není dobré dětem chléb vzít a těm psům hodit, ale ona řekla, ale ty psi jedí také ze chleba, který padá ze stolu páně. A ona zjistila, když přišla domů, že tvé slovo již tam bylo a vykonalo, k čemu posláno bylo. A bylo to asi kolem 11. hodiny, když ta horečka opustila tu osobu. Pane, já posílám tvé slovo s tím slovem víry v modlitbě, tak jak ten muž tu ruku pozdvihl
ať pro spásu nebo za cokoliv to být má, ty jsi řekl, kdo věří v toho, který mě poslal, ten ze smrti k životu přešel. Ty jsi to řekl, oni tu ruku pozdvihli, věda říká, není to jednoduché tak možné, ale ten duch v nich to rozhodnutí udělal a tak to těžiště prolomil a oni k tobě své ruce pozdvihli ke stvořiteli. O pane, nech tvé slovo do klína jejich srdce padlo, nech ta nevěsta Krista přijde vzhůru, uzdrav nemocné v celé budově. Oni ty ruce pozdvihli, protože jsou v nouzi. Oni to vědí, že ty jsi ten uzdravovatel. Já se modlím tu modlitbu víry a pošli to k tobě vzhůru. Nech to slovo do nich padne ve jménu Ježíše Krista. O, nech to tak zjevně jim bude, že to mohou uchopit ve víře. Já prosím také za ty dotyčné, kterým tyto kapesníky budou dány. V Biblii je psáno, že od Pavla kapesníky a svěrtochy brali a na nemocné kladli, démony vyjeli, nemoci byli uzdraveni. Ne, Pavel, v něm bylo to slovo a ty jsi ten stejný otec Izraele. Jednou odříznut od zaslíbené země, byla to tvá nevěsta. Oni byli na cestě do zaslíbené země, ten nepřítel se jim postavil v cestu, ale ty jsi hleděl z ohnivého sloupu na to moře a rozdělilo se. Izrael prošel, pane, nyní nehledí skrze ohnivý sloup, nýbrž skrze krev, která na kříži tekla. O, nech ten Satan se zlekne, nech ustoupí a tyto lidi do zaslíbení božích přijdou, tak jak Izrael bez pochyby, nech přijdou do velikého zaslíbení. Já bych chtěl, aby se tobě dobře vedlo a ty uzdraven byl v té době, co tyto modlitby k tobě posíláme vzhůru. Vzpomínáme toho slova, že tvé slovo se nevrací zpět, nýbrž vykoná, k čemu jsi jej poslal ve jménu Ježíše Krista. V té době, co hlavy skloněné máme, kolik z vás přijímáte, co řečeno bylo. A že to slovo Boží k vám přišlo. Věřte, potom zvednete vaše ruce z hůru a řekněte, já věřím a já jsem obdržel, o co jsem prosil. To je milé, Bůh vám požene. Já se nadějí, že to slovo kořeny ve vás spustí. V té době, co hlavy skloněny máte, vy máte kazatele, pastýře a jak to předtím řekl, evangelista nemá všecko dělat, také pastýř má své místo. Já jsem tak vděčný, že tito lidé, kteří své ruce pozdvihli, kazatele, pastýře mají, který je do hlubší duchovní věci zavést může. Amen.